Zdravím všechny, vracím se ke Kural Video Studio X9 a chtěl bych vám ukázat, jak se otáčí klip. Takže se nám může stát, když natáčíme pomocí telefonu, že máme takto natočené video a naše studio to prostě vyhodnotí špatně a nechá nám ho otočený o 90 stupňů. Takže vám ukážu, jakým způsobem ho dostaneme do správné polohy. Takže si přetáhneme video na osu, najdeme na video křížkem, zmáčkneme pravé tlačítko, dáme otevřít panel možností a teď se nám tady objeví takováto nabídka a tady máme otočit doleva, otočit doprava. Takže dáme otočit doleva. Ale teď máme video, že je malé a aby jsme ho roztáhli do celého projektu, tak zmáčkneme volba předvzorkování a dáme zachovat poměr stran bez letterboxu. A máme to nastaveno. Takže pokud vám video pomohlo, dejte mu like nebo se staňte odběratelem mého YouTube kanálu. Mějte se, Honza.